mají jména? No jasně. Jmenuju se Slambidla, Trombon, Heligon. Slambidla, Trombon, Heligon, Ušaplesk čtvrtý. Ty, a to si to celé pamatuješ? Nepamatuju. A tak mi všichni říkají Fufík. Fufík, Fufík, Pupík, Lumpík, Fufík. To je hra na jména. Jsem tam Fufíkem, jsem tam Fufelínkem, byl jsem Fumflíkem a teď Sleněskem jsem. Své jméno vem, hrůzněji udělej za jeden den. Vymyslíš jmen, dej chceš 5, 6 písmen, jméno změň, ať nevíme, kým jsme. Tak přidej se, jak se jmenuješ? Rů? Rů je Rulínek Rů.